Překážková dráha v základní škole Radnice začíná koordinačním pásem, který je možno zdolat různými způsoby. My ho proběhneme klasickým prošlapováním. Následuje přeskok přes kozu, kde žačky provedou roznožku přes kozu na dýlku. Po ní na kruhách průvlek tam a zpět. Přeběh ke švédské bedně, na kterou se odrazí a po ní se mohou dostat na žebřiny buď přeskočením přímo z bedny, anebo slezou, vyšplhají do horních částí, přešplhají a opět slezou nebo se skočí na zem. Následuje tento pás, kde se musí skrčit, proběhnout přes něj. Na tomto gymnastickém pásu pak následuje přemet stranou s navazujícím kotoulem zad. Po absolvování tohoto prvku následuje nízká kladina, úzká s přeběhem vpřed. Poté následuje obrat na širší kladině, se pokračuje přeběhem vzad. Po absolvování této části následuje seskok a dva na sebe navazující kotouly vzad. Dráha je zakončena opět jako na protější straně třemi obratnostními prvky a cíl je dotykem na stěnu vedle dveří.